Dobrý den. Marko, teď kukuj, Marko, kukuj. Co to tady na nás? Oni jsou moři. Čeká bramborový řetězky. Ale máme krásný stromeček, jo? Čertko mikulášský.
krásná, černá. Mají všichni dárek? Ukažte, jestli máte všichni dárek. Jděte, výborně. Ještě koukám, jestli mají všichni dárek. Mají všichni dárek. Tak, dáme si všichni košíček a uděláme společnou. Ačte čertíci u sebe. Já tady, taky. Ale mám červený srdko, tak to hodíme. Pojďte blíž, tady jste viděli. Tak tam se dívejte, tam je fotoaparát, tam uděláme fotku. Ale nikdo není tady. Ty pojďte, nechceš vidět. Ať vidíte ty prstinky s těma dárkama, co jste dostali. A hezky se usmějeme. Tak, výborně, a zvoním, aby to bylo hezký. Já tam nevidím Andělička. Jo, tady, na úplně si ztratil mezi dětma. Je to tam. Tak, naschledanou.